Vlastně každý, kdo dojede, je vítěz, protože to je velice náročný závod, 7,5 tisíce metrů převýšení. Týmy jsou ze Španělska, z Francie, Itálie, Německo, Rakousko, Polsko, Maďarsko, Slovensko, Češi, Holandsko. Pocity štěstí tam asi nějaký jsou, když člověk je na té bedně nebo někde na vršku té startovní listiny nebo ty výsledkový, ale spoustě lidí tady prostě jde o to hlavně si to tady užít, že jo, odjet si ten závod a nějaké umístění to lidi asi moc neřešejí.